Takže dobrý den, dámy a pánové, holky, kluci, jako jsem třeba já, nejsem teenager, já zdravím asi tak u nějakého 3., 4., 5. videa. Jsme tu zase po dlouhé době a je tu informačka, je tu tutoriál, jak udělat vlastně intro. Co k tomu budeme potřebovat, dávám i návod, jasně. Budeme k tomu potřebovat YouTube, Sony Vegas si budete muset stáhnout a potom tohle, takže potom tento intro. Takže budeme na YouTube, napíšeme si tu jméno třeba Velosofy. Jo, až se vám to načte, tak klikneme na tady ten odkázek. Tak hnedka to bude. Budeme takhle semka. Budete tady mít napsané oblíbená nahraná videa. Pardon. Jo, až to tady budete mít, tak si prohlídnete video. A až se vám bude nějaký vylíbit, tak dáte zobrazit více. Klikněte třeba na tady to. 2D intro, Sony Vegas template. Tak to stopneme a tady dáte tohle. Zobrazit více. Tady máte download. Teď budete v downloadu. Tohleto si můžete odkřížkovat, to už nebudete potřebovat. Tady máte intro template 16. Dáte download. Tak, tady budete mít download page. Tak subscribe and follow to download. Tak, co my uděláme? Tady se nám pak ukáže link developer in 28 sekund. A než se tohleto načte, tak půjdete semka na stahuj.cz. Já vám to dám do popisku videa. Jo, takhle tohleto. Já vám to radši ještě přiblížím, abyste si to... tak nic nebude. Tak pak si tohleto, když tak můžete stopnout na tohleto, dáte stáhnout. A když si to stáhnete, proklikáte se tím. Jo. A půjdete chvilku tohle. Tak, až to všechno budete mít, stáhnete si. Vypnete úplně všechno. Pardon, mám trošku potížený internet. Tak, co uděláte potom? Až si to stáhnete, tak to bude vypadat nějak takhle. Tak půjdete do tady této složky. Otevřete to. Dáte Open this web. To mám třeba tady. Tak otevřeme. Musíme chvilku počkat, než se mi to načte. Jo, Sony Vegas Pro 12. Až se nám to načte. Ještě se to načítá Creating Windows. To už je OK. Pojď. Tak, pak vám to napíše tohle. Co uděláte? Dáte specify, new location or replacement file. Neumím angličtinu, tak prosím nesouďte mě. Dáte OK. Tak, potom půjdete na plochu. Najdete to tady. Počkat. Tady to máte, jako tady v té složce. Uděláte si nějakou složku, přetáhnete to tady z toho WinRARu. Kliknete na ten klip a dáte Open. Říkám, dáme Open. Dáme Yes. A teď nám to tady načte. Jo, tak já si to takhle otevřu, úplně opří. Tak, co mě tady čeká? Pardon, někdy mi to takhle dělá blbosti. Já se strašně omlouvám. Teď si to chvilku bude čítat, dobře. Jsme tady. Já to roztáhnu, abyste věděli, že to tady mám napsaný. Tak místo toho YouTube, your name, tady napíšu třeba After NCS Studio After, jo, abyste třeba viděli.
To zase zatáhnu. Nebo počkat, pardon. Tohle, ne, dobře, já to dělám dobře. Jak takhle souznačně, takhle to zase otevřete. Šupí to presto. Dáte your name, dáme třeba after studio. Tak blbnu. Jste viděli? No se to zavřu. Je to, no a takhle, dívejte se. Teďka už to máte všechno hotové a teďka se na to podíváme. Já to trošku stiším. Tady to máte. Tak až to budete mít a chcete to pak renderovat, tak děláte file, render as. Musíme chvilku počkat, než si to načte. Tady máte loading render templates. Tak. Pokud máte, zkusíte, jestli máte Windows 8, tak to tady musíte mít. A pokud ne, tak tady zkuste najít někde AVI anebo něco, co s tím souvisí. Jo. Já to mám třeba tady Windows Media Video V11, tak V. Jo. Dám to tady semka a dám render. Já už to mám vyrenderovaný takovýhle intro, ale je to na vás, jaký chcete. Jo. To úplně na vás. Potom se vám to vyrendruje, až se vám to vyrendruje, tak zkusíte open file a vám se otevře složka, kde to máte. Budete to mít podle mě v dokumentech, jako mám já. Tak. A to by bylo asi vše pro toto videjko. Já jsem rád, že jste se dívali. A tak zatím čus. A Camtasia se taky loučí. Tak čau.